Cíl 12. hodina. Azimut. 310. Dálka 5. Cover. Mám. Engage. Engage. Cíl zničen, spotřeba rakety 1. V rámci cvičení Dryden Juncture provádí naše jednotka protivzdušnou obranu nad 9. obrněnou brigádou, kde vedoucím národem je Německo, ale má prapory z Holandska, Francie, Norska a Německa. Naše jednotka se připravovala na toto cvičení společně s touto brigádou posledních 18 měsíců, takže pro nás to není úplně nic nového. A teď je vlastně závěrečné cvičení, vrchol celé té přípravy, tak aby od nového roku jsme mohli držet několika denní pohotovost k přesunu nebo připravenost nasazení. Denní zaměstnání tady v Norsku vypadá tak, že zatímco místa velení a štáby provádějí sladění všech činností v rámci velení, tak bojové jednotky provádějí výcvik v rámci vojenského prostoru, a to ve všech druzích činností, jako je překonávání vodní překážky, přežití v zimních podmínkách. Naše PVO samozřejmě zachytává reálné vzdušné cíle a slaďují činnost tak, aby vzájemně jsme si s ostatními jednotky nepřekáželi a naopak využili jsme všech informací, které každá jednotka nějaké získá, tak aby jsme si dokázali je vyměňovat a využívat ve prospěch vedení operace. Náš prostor operace, po kterou teda provádíme protivzdušnou obranu nad brigádou, je přibližně, když si představíte, šířku 50 km krát 150 km na délku. A v celém tomto prostoru my jsme schopni se pohybovat a podle toho, jak se bude ta bojová situace vyvíjet, tak se řekneme posunem dopředu nebo dozadu, tak jak bude potřeba.